to lidi, tady je Michal a Zekir a Cynika. Ahoj. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší Let's Build série, tuto část, kde stavíme vesničku a zase jsme to prostřídali, minule jsme stavili tady dům ve vzduchu, takže dneska budeme tady stavět vesničku a už jsme tady zase malinko nahráli za kamerou, takže vám to půjdeme předvíst, že ano? Hlavně Zekir si tady teďka chvilinku hrál. Tak co by Zekir o tom řekl, než to ukážeme. No, gorohoru, je to pěkné. Tak jo, takže já si pouštím stopky, dneska máme úterý 25. srpna, čtvrt na dvě odpoledne. Tak jo, stopky běží a můžeme ty to ukázat, tak se Kir, jelikož to ty postavu, tak nás veď. A povídej k tomu něco. Tak Kir. No. Máme spojení? Hej, máme. Tak já ti říkal, ať o tom něco povíš, co se tady postavu, co to je? No, taká stěna, tu bude oáva. Taky tam rovnou rád spát s ní. Uvidíme, jak to bude těct. A tady ještě se chvilkou dostává tady takové schodiště. No. Tak se ukáž, jak se to rozteče. A díky. Za ten den. Naze. Ještě budem. Všichni koukáme, jak ta láva teče dolů. Okay, abych nestál. Ne, jedno. No, už ne. Hodně pěkně to vyšlo. Tak ještě počkej, tady. A tak ještě, abych to zakončil. Já, dobře to vypadá. Ne, špatně, takhle. Takhle, tam není vidět ta tráva. Tohle se byl běle v hlavě. Takový trošku nereálný. Minecraft. Taky. Minecraft logic. No. To máme čo. Tak teďka si můžeme jít začít stavět, ne? Jo. No. Tak jo. Takže... Taky třeba žáty. No já budu robit tu toto stěnu, ještě něco tu chcem robit. Jo, já budu pokračovat, jsem malinko hrát za kamerou a do... Tak jsem postavil ještě tady něco, tady s tými dřevěný stavbě a Cynika řekla, že to tady zkusí spojit ten most, že zkusí postavit. Tak jo. Takže tady uděláme ještě to jedno patro, zase čtyři široký. Poslední ty dvě jsou čtyři, takže to je jedno. Vezmu si smrkový, vezmu si sklo a můžeme jít na to. Tak akorát zrovna vyjde? Nebo ještě chci mít ještě jedno patro? Tady to bych asi udělal jako koneční, pak už bych udělal střechu. A kde to ještě nechám zatím tak. Ale. Počkej, to je na vrši. 1, 2, 3, 4. Tam. Jo. To je celkem dlouho, co jsme naposledy taky hráli Let's Build, co? No. Naposledy to vlastně tady bylo s Cynikou, jak jsme stavili ten dům ve vzduchu. To bylo poslední? Já mám pocit, že jo. Jo. A to už nějaká ta chvíle bude. No, to jo. To bude, no. Tak doufám, že to stavím dobře. Ne. Už jo. Tak. Třeba kritika musí být. A počkej, já ti potom půjdu na konci dílu zkritizovat tu tvůj stěnu. No. Nevím, či budeš mať. Proč? Po tom, co tu panujem, no. Uvidíme. Já vycházím to dobře. Ačka, tady nebude sklo, ale tady bych dal takový dřevo. Dobré, takhle. Tak jo.
Ja wiadam na koniec, a... Poczekaj. To mi to wyślę. Odpierz mi to. Paś? To tak jest. Poczekaj. Nigdy. Chyba. A ja nie wiem. Aha, ale ja... Dobry. Co się stało? Ja wychodzę na torczki. Už vycházejí. Zdravím si jedno takhle. A pak se tam udělají ještě ty schody asi nahoru. Tak pomáhám, myslím, že se tady takhle pěkně napojí do toho, jak by byl přístup přímo do toho patra. Mhm, tady no. Tak jak mám už udělaný pro to prostor. Dobře. Tak já to jenom teďka, to. Listí. Jo. Aha, tam proč mám dvojité zadek. Ale už to je správno. Voice. Takže to bude až tady, do, až tady, jo? Takhle. Co? No až takže... pod to, že tam vlastně do toho bude přístup. Dobře. Tak tady. To tady leje, u koho z vás ještě prší? Ona se tak poprcháva. Jo, jsou to bez zekir. Zatím ne. Ani nemusí. No, tak jestli předtím jsou, že to vypadá na déšť. No. Vypadá, už to nevypadá. Ale už počtí od 7, já už toho mám dost. Od 7, nám začala se teďka asi před 10 minutama. Jo, no ale ještě počtí v Minecraftu. Protože... Jo, vypnu to. To snad ne, tak já to vypnu. Ah, cheater. Vypnu to. To je pomalý. Já to napíšu ještě jednou. Jednou, ne dvakrát. No, už jsem myslel, že to předtím přestane. Mluvíme o pršení a pršení v Minecraftu. No. Musím si říkat, to staví. Duch? Vás tam iba vidím, jak tomu je tati. Co? Vás tam vidím. Já taky vidím. Já tebe taky. Vidíte trošku mlze, ale vidím. Počkej, jak to mám. Jaký prťavý jsi. No, ty máš čo hovoriť. Štolo přijde Pemik. Dneska přijede. No, Gor, připrav si, že jsem nás pozbudí video. Taky to si říkal Vejnu a naštěstí to nebylo. No, no tak... Informujem. Jen tak lidba. A v kolik mám přijít? V 5. Tak to ještě dost času. Mm-hmm. Tohle video ještě seky nebude 18+, to bude až to další. Aha, takhle. To bude ještě tak... Pojďme takhle. Dobré. Už u nás neprší, dobrý. Když se stalo. A jo? Jo. Tak. Já už nás budu mít postavený. Postavený. Aha, veď. Počkej, tady vlastně přesně vyjdou ty slepy, co? Nevyjdou, že já jsem dal svoje slepy, tak počkej. Tak nechci tu díru. A ty už to tady udělala. A tak nic, a zase chtěl dát tady ty tmavý. Dobrý? Nebo? Jo, pěkný, pěkný, pěkně jsem ti obavila. Díky. Jako přesně jsem si to představoval, panečku. Ty. Paráda. A co teď? Tak jestli chceš, tak mě tady můžeš říkat, pomůžu tady to vyplnit tady tu díru břízový, tady v té úrovni. Takhle prostě tady nějaká břízový dřevo. Taková celá? No, po celým prostě, to je plnit. To bude dlouho trvat. No. Až já jsem to tady po každý stavil sám, takže tak dlouho to trvat nebude. Tak to jo. A? Ty mě tady teďka hrajou dvě Minecraftí hudby dohromady a... Moc se mi to nelíbí. Já tak. Můžu se zvětšit. Ne.
Tak. Jak to mám dnes, když se stěnou? Může být. Jo? Bude to něco jako tamto, u domečku na pláži? Možno. Tak jo. Už to bude fuku budem. Možná. Možná jo. Jo. Já se pám, jaká je tady to úroveň, ten vršek, ty břízy, kaž? Stop je dobrý, ještě se může stavit nějakou výšku nahoru. Je potom ještě plánu udělat do špičky střechu, takže... Jsem chtěl tak. Vidět, jestli to vyjde. Jo. Jo, sorry, ty už to chceš. Jo. Ok, jdu ten. Ne, zase. Počkej. Mám nějakou zvyšenou citlivost. No, no, myš, tak na něj jsem ještě zvyklý. Aha. Tak já jdu tady tu stranu. Nevím jakou, ale to je jedno. Naproti tobě. Aha. Ok. A výborně, za chvilku to bude. Už to je. Jo. Taky dáš, že prosím tě zase den? Díky. Zadní blok, tak jo. Tak jo. No, ani zase tak dlouho to netrvalo. A co to vlastně je? Takhle jenom zkouším něco na způsob. A ani nevím, jak to nazvat. Panelák nebo prostě něco takovýho. Mhm. Říká si střechu. Tak jakou uděláme střechu? Ta střecha bude určitě dlouho trvat. Jo, ale z čeho ji uděláme? Kvárt nebo nějaký dřevo? No nevím. Jak to ještě? Ale teďka přemýšlím. Počkej, mě někde něco napadlo. Jak jsme to stavili tady? Kde to je tam? No. Nevím, jestli by se k tomu hodila tady ta střecha. No, tam tomu asi ne. Tam ta. Já už nejším, z čeho to tam je z dřeva, tak co je tady dřevěnýho? Tady, nebo takovýhle to, tak s tím cobblestonem. To zkusíme? Tak jo. Tak asi jenom malinko to zasad, protože... To byla celkem nepříjemná, tak jak to tady je, takže okolí je cobblestonový. Tak. Ale to si mi jako do špičky nebo takové? Nevím, uvažoval jsem, že do špičky, jenomže nevím, jak to pořádně vyjde. Jakože takhle? Aha, ty to chceš do kola, takhle. A nebo co to udělat? Počkej, kde to bylo, kde jsme to stavili tenkrát? Já si vám jenom napsat. Takže tak pojď prosím tě k tomu, jak jsme tady předtím, k tomu treehouse, jo? Tak jo. Počkat. Tak, no. Co to udělá takhle, jakoby, že by to bylo takhle štít, prostě. Že by to bylo jen takhle po stranách, ta střecha. Tak jo. No, takhle, jo? Takhle, taky. No. Dobře. Prostě podívej tady. Tady na té straně a tam na té protější, že by byl ten štít nahoru ještě. Takhle, tak. Tak my to tak uděláme. Tak jo. To bude možná lehčí, než to takhle dělat dokola. No. To je to mý práce. Mhm. Tak já to tam je takhle ještě. Já jdu třeba tu druhou stranu. To určitě muselo dlouho trvat, jak to než to postavil, ne? Než to postavil. Já to jsem postavil ve videu tenkrát ještě. A něco jsem udělal prostě za kamerou.
Myslím, že videu jsem stihnul akorát první dvě patra. Ahu? Co? Tak jo. Co jsi říkal, tak jeden? Nic. Tak. Čeká, bude to dát dlouho. Možná. Uvidíme. Tím, že to nemusíme jít dokola, tak třeba zase tak dlouho, ne? Já se tak nějak furt nemůžu smířit s tím, že už za týden bude škola. Kaš, jde tam ty schody. Tak jo. Kolik to je? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 23, 24, takže na 12, 1, 2, 3, 4, 8, 6, 7, 8, 12, takže tady je půlka. No. Takže tady to je půlka, ten sloup. Takže to musíme si nějak přiblížit. Okay. Tak jo. No, skoro jsem trefil i tu vejšku. Takhle. Ještě tady s tím pomůžu, že to je takhle. Takhle. Já to dělám tak, to musím to dělat rychlejší. A jo. Počkej. Co? Co je špatně? Tady to nevychází veškově o jeden. To je divné. Počkej, což bychom to udělali takhle ve posunutí, jo, se mi nelípí. Nebo by to mohlo být takhle, ne? Aby to bylo stejný. Jo. Okay. Jo, tak jo, tak to uděláme takhle. Už to je stejné. Dobře. Ježišop. Tady vlastně takhle docela dobře vyjde. Tak to můžu vystavět až dolů. Takhle. Každého se ty dřeva tady takhle ruším a udělám tady takový ten design schodový, co jim myslel tenkrát Zikir. Tady ty dva nechá, ty budou jako pilíř. Když to bude takhle. To teoreticky mohlo vypadat celkem dobře. No to vypadá dobře. Jo, to jo, když tady ještě přidám takhle ty schody. Obráceně ještě na druhou stranu. A přijde tak. Jak to jsem zkoušel ten náš server, jestli si pamatuju někde, jak jsme hráli ten survival. No. Tak mi se ani nepodařilo připojit. Teďka sice mám pocit, že tam dostavují whitelist. Jako tam jsme natlačili? No, tenkrát ten survival, jak jsme hráli. Víš na Zekir? Jo, nevím. Tak jedno, proč jsi tam tak potichu nějak? Nevím. Jak nemluvíš? No, asi to. Říkej něco. Není ale takový co? Suchý. Já nevím třeba, co stavíš, co používáš. Jak ti to jde, kolik už toho máš, já nevím. Prostě něco. To není takový tichý.
My tak třeba stavíme střechu. A to bude taková půda, ne? Možná. Uvidím ještě. Může tady být půda, může to být jenom takový nevyužitý prostor, jaké tam v tom vlněným domečku v treehouse. Tam je vlastně pod tou střechou, to je taky jenom prostě zadělaný se sklem. Mhm. Tak já se na to soustředím, aby se to vycházelo všetko. By som to musel brát jako to sklo při tej fontáně. Včera jsem na ty díly koukal, jak jsme stavili tu fontánu a zrovna jsem tady na to koukal, jak ti tam potom to sklo. Ale my tady máme všude šedivý. No počkej, ne, my tady máme všude bílý, ale tady máme šedivý do prdele. Koukal jsem na to, koukal jsem, tyjo. Tenkrát to byla pohoda 10. července, tyjo. Jak to? To? No. Ale měl jsem to celkem rychle zbouraný, Zekir. Když jsem koukal na to video, tak jsem měl asi za 5 minut hotový. Je opravený. Goro, a nechceš tady stavit, nebo? Dívat sem. Tady si tím máš dávat sem. Tady nahoru. A tady se ti to možná jako bude stavit lépe, jako když jsem se tak nachystal. Jasně. Tak to je teďka tady, já to jen potom na té druhé straně, bych se to dobře stavil. Jo, tak jo. Počkej. A na jaký ty to máš? Ty máš tady na těch schodech spodních. Já to tam udělám. Dobrý. Tak. Ne, to je dobrý, já to udělám. A ne, dobrý, můžeš tam štavit, já to udělám, tím se to bude dobrý. Jo, tak dík. Na to je trochu rychlejší. No, já tady taky mám pár mistrků. A díky, Zekin. Ty už to máš v příkazech. No. Tu. Tak. Nahor. Já koukal jsem Zeky na ten kanál, na který jsem ti teďka posílal ten odkaz odpoledne. No. Co ty na to? Chtěl bys, aby s náma natáčela? No, natočila ten let's build? To mi je jedno. Tak mi to Tak si řekni, tak máš to slovo taky ty, kuňa, je to náš server, ne jenom můj. Já ho jenom hostuju. Tak pak zase netvrdil, že Goro je zlý na Zeky, no. Jako jsi to měl dřív, ty zvyku. Skoro každý díl. Tak jo. Jak za pomoc? Nejzač. Tak. Kolik máme? 22 minut? To už máme 22 minut. To ne. Cože fakt už? Jo. 22.39 mám na stopkách. Jak rychle? No, tak jsme už toho neudělali málo. No, málo jsem taky zdálo. No a i tak prostě. Jak to videjko tak bude tak dlouhé? Počkejte! Jasně. Pemík. Tak já tady pomůžu s tou střechou ještě, tady na té její straně. Já se vám řekl, že půjdu kouknout, jo? Ještě ne. Tak možná jde konec dílu, že já to budu chtít na konec dílu ukázat. Tak na konec dílu už. Co? Až na konci. Jo? Však. No tak on tady konec už bude za chvilku. Hello. A já bych to moc neprotahoval, ale jako zase to není zbytečně potom dlouho. Je dobré. Tak či já už budu mít brzo střechu hotovou, ještě jenom pár schodů. Tak, já mám střechu hotovou. Takže... Řekni si, asi budu moc přijít podívat, chceš, tak se zatím můžeš přijít podívat sem. Za 3 minuty přijdu, jo? Tak počkejte. No.
No už, já jsem ti tady pomohl udělat tu střechu a ono stejně už za chvilku budeme končit díl, takže... Ok, tak tady za 3 minuty budu. Jasně. Tak a co za chvíli těž bude mít? Jo, jo. Počkej, já to pojďám, to je dobře vás. A na místo toho ty schody. To dělá někdy jindy. Tak. Já jdem k těbe. Jasně. Jo, tady už to je, takže já tady ještě vydělám ty dřeva tady. Urnínou. Co? Co to bude za tom? To bude patel? Ne, tak já nevím, co to bude, panák nebo nějaký prostě míšková budova, nebo prostě nevím, asi nějaký design, prostě který jsem si tenkrát myslel z hlavy na tu chvíli a nějak nad tím jsem nepřemýšlel. Prostě to napojil ten mazno to? Jo, jsem právě udělal takhle na schvál, jsem potom viděl, že to k tomu jde, takže jsem to potom išel 2 patra na nižší, že původně to mělo být opět o 2 patra nižší, ale jsem nedělal, že k tomu to je most, tak jsem to ještě navýšil. Ale to k tomu vyšlo. Tak kde se pozřeť, je to moje? Jestli můžu, tak. Já už mám to ve. No, ještě ne, ale... Dělat to, že se nebudem robit. Ukaž. Oh, to je pěkně zeky, pěkně. A potom ten strom? Až tu to jde na druhou stranu. Jo, to jo. Už jsi pěkný malý. Wow, pěkný. Tady potom bude ten strom. No. To se nějaký posílá ten screenshot video, ne? No, hej. Chce ti na to nějaký takovej postavit? No, asi. Něco také. Takový tvar už by jsem nestavil, ty už máme v té relax zóně tam. No. Já jsem prostě zkusil něco reálního, prostě nějaký reálnější. Takže... To jsem to už tak jako skončil. No, jo, však v pohodě. A je dozadu, když se půjdeš, tak stejně tady zatím není žádná stavba připravená, všechno to je jenom tamhle v tom okruhu. Takže já si myslím, že tady už to klidně můžeš zatím nechat. Vypůjde jsem to. Jo. Pardon, je to. Tak jestli jsi všechno můžeš podívat tu zekirovou stěnu. Já jsem ti tím pomohl dělat tu střechu. Dobře je to. Hezka. No hele, zajímavá. Jo. Víš, že to nějak hoří. A, pajadlajče? Je, tady to bude nějak hořat. Kde to vyřeším? Já to ještě tak udělám trámy v rychlosti. By tam někdo nespadlo. Dobré. Co tam dáš? Tam dáš na to sklo, ne? Třeba. No. Aby to někdo nespadlo. O, bříže tam dokonce máš, tě, to je pěkný, taky. Glowstone zatím. Je zajímavé, no. Pěkný, pěkný. Tak se ti ho povedlo ta stěna. Líbí se mi tady. A se to děti to napadlo tady ten design, ty stony a stavy. Takhle. Vtorně. Trošku. Tak tady však dám zpátky, to mám. Tak. Tady potom bude ten strom, bude dobrý. Mm-hmm. Tady mám připravený takové vždycky sloupy, co tam plánujeme, postavit jsou tady v okolí čeho. Mm-hmm. Tak je to ještě jednou to odrobím. Je takhle. Chceš jít dvojitý slavy, ale ty nemusíš takhle vršit po jednom. Jo, si to. Jdu. Ne. Thank you.
Wat. Zmizlo. Jsem přidělal nějaký kytky. Tak já si myslím, že dobrý. Mhm. Co myslíte, kdy můžeme to ukončit, tohle ten díl zdárně? No. Tak jo. Takže to ukončíme, nějak aby bylo vidět naše práce pěkně, tak. Tak, ale to si nebudu vidět oba dva. A nebo takhle, tady nahoře, tady. Dobře. Takhle to dobře vidět, tady nahoře. Jo. To je na toto místo, to bude vidět, dobře vidět. Máš? No, je to pěkně vidět. Tak jo, můžem? Mhm. Tak jo, jak my to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte o ohodnoti, na těch vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám líbí tady ty stavby, jak se tady zatím rozvíjet, jo. Dneska to tady zase se pěkně zkrášilo. Co myslíte? Mhm. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek koučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy ahoj. Ahoj. Čus.